Až Zliča to má pod kontrolou, vole. Dobře, vole. No, tak uvidíme, no. Mám to jít natočit? Ne. Počkej, já to prknu. Já si myslím, že to máš pod kontrolou. Jo, to je v pohodě. Ještě... Ani ne, vole. Se na to, vole. Čo, vole. No, je to dobrý, vole. No a je to. Počkej. To je jenom nárazník, vole. To je jenom nárazník.